Ahoj, ahoj, tady je příslušník SAR Gumová guma a já se s váma vítám u dalšího videa ze světa Stormworks. Dámy a pánové, dnes tady máme video pro opravdové letecké fančmekry a opravdové šílence, kteří v této hře tráví hodiny a hodiny a možná i týdny. To, co můžete vidět pode mnou, je úplně identický stroj, v jakém teďka sedím, nebo v jakém sedí moje postava. Možná by vás mohlo zajímat, proč ten stroj pode mnou skončil tak, jak skončil. Je to zcela jednoduché. Touhle oblastí se před nějakou dobou přehnalo tsunami. A samozřejmě, pokud přijde tsunami, tak většina strojů, které nejsou na vodě, to znamená lodě a podobně, pokud budete mít nějaké letadla nebo nějaké vozidla a budou stát někde na pevnině, tak ta tsunami vám je samozřejmě zvedne, smete a většina těch strojů potom skončí takhle, buď skončí na zádech, nebo skončí někde odhozená, někde v lese, v křoví, někde mezi překážkami a tak dále. Prostě málo kdy potom ty stroje jsou dále použitelné. Tak, teďka vlastně, jak můžete vidět, teď se nacházíme přesně v identickém stroji, jak jsem říkal. Mám pod sebou už spuštěné částečně 3 navijáky a cílem této operace bude postupně na všechny ty 3 navijáky nebo na ty magnety, chcete-li uchytit ten stroj pode mnou, vyprostit ho, dát ho vlastně na vodní hladinu, dát ho vlastně do té oblasti, kde je to loadovací místo a vlastně nepřijít do něho, rozebrat ho a vlastně získat peníze za něj zpět. Protože ten stroj je samozřejmě nepoužitelný, i kdybych ho otočil zpátky do příslušné pozice, tak tam chybí listy rotoru, je to prostě poškozené, je to poškozené fest a nedalo by se s tím prostě letět. Takže z toho vyplývá jediná šance, jak dostat ty peníze z toho zpět, je prostě to zvednout, dostat to zpátky tady, jak kdyby do toho přístavu, k tomu molu, tam je vlastně to místo, kde můžete vlastně loadovat lodě a tak podobně a tam ho rozebereme a měli bychom být v pohodě a v klídečku. Teď můžete vidět, že vlastně jako první zachytávám, nebo prostě zachytil jsem ten navíják, ten prostřední, ten, co je vlastně přibližně na středu stroje. A teď budu ještě zachycovat postupně ten přední a zadní navíják. To vůli tomu, aby samozřejmě ta stabilita byla větší a ta síla taky větší. Protože vy, co to znáte, tak je to o tom, že pokud ty stroje jsou hodně těžké, které vlastně zvedáte, nebo ty předměty jsou těžké, a vy to zvedáte strojem, který má stejnou váhu, nebo malinko větší, tak tam může docházet k tomu, že ten magnet, ty magnety prostě nejsou úplně 100%, jo? Ty magnety to drží, ale bohužel většinou to, když s tím nějak cuknete, nebo se vám to nějak zhoupne blbě, jo? Tak ten magnet to pustí a ono vám to vlastně spadne a vlastně ta modrá hadice, vlastně, což je vlastně, to není hadice, to je jak kdyby elektrokabel, tak ono to má takovou funkci, ono to není moc pevné, nechová se to jako třeba lano, je to spíš jako taková guma, což uvidíte za chvíli, jak to bude vlastně pracovat a ono je to fakt někdy o hubu a musím říct, že vlastně tohle video je už natočené tak několik týdnů dozadu a tohle vlastně, co vy teďka vidíte, to byl druhý pokus. První skončil fiaskem, tohle je druhý pokus a jak skončí tenhle pokus, to uvidíte sami. Každopádně mi se podařilo zachytit i ten přední naviják a teďka mi ještě nezbývá nic jiného, než zachytit ten poslední, to je vlastně tenhle zadní naviják, ten má ovládání tady z té zadní rampy.
Problém, který samozřejmě tady můžete vidět, je ten, že když samozřejmě to hrajete sami, jo, jedete sami, nemáte tady žádného pomocníka, žádného kamoše, tak všechno si musíte dělat sami. Podle toho to taky vypadá. Já možná vidíte, že si hodně přepínám do té třetí osoby, protože jinak bych to vůbec nezvládl. Jo. To, pokud nemám na tomhle stroji nějakou kameru ve spodu, a to tam samozřejmě nemám, tak neměl bych šanci to vůbec vidět, kde jsem přesně nad tím strojem pode mnou a vůbec bych tam ty navijaky nebo ty háky nebo ty magnety bych tam vůbec nechytil. To bych tady strávil půl dne, to by byla prostě náhoda, jo, to by byla náhoda a byl bych vůbec rád, že bych to někde zasek, jo, ale já to potřebuju tady chytit do určitých bodů, tak aby ten stroj byl pokud možno co nejvíc vyvážený. Není to o tom, že to chytnu, kde mi napadne. Jo? To prostě má nějakou koncepci a vidíte to sami, kde jsem vlastně ty magnety umístěval, přibližně do středu toho stroje a je to vlastně hodinářská mravenčí práce, jak můžete i sami vidět. Tohle vlastně, tady jsem to vůbec nestřihal, tady není nic sestřihané, nic. Vidíte to sami, jak je to v tom, jak to bylo v tom reálném čase. Tak teďka musím ještě vyladit vlastně ty délky těch lan, tak aby se mi to moc nehoupalo. Tady si samozřejmě trošku přidám tahu na motorech, tak abych to vůbec zvednul. Pravda je, že tenhle stroj má docela slušný tah, tam je ten přebytek tahu dostatečný, takže co se týče zvedání, tak to zvedne poměrně dost. Ale další, ale hodně velká nevýhoda je to, že ten stroj, jak ho zatížíte, jak pod něho něco podvěsíte, a pokud je to fakt něco takhle těžkého, něco, co má vlastně stejnou váhu, jak máte vy, jo, tak ten stroj bývá v určitých letových režimech hodně nestabilní a dokáže se velice rychle zdestabilizovat a není to vůbec nic příjemného a většinou to končí potom fatálně. Pro ty z vás, co jste to nepoznali, tak tenhle stroj už jsem testoval v některém z nějakých minulých videí. Bylo to trošku v jiné verzi, tohle je moje verze, tohle je vytuněná verze. Vlastně já jsem to testoval v té verzi, jak to bylo, jak to vlastně udělal ten autor toho módu. Tohle mělo to jiné zbarvení, ale tak zbarvení to je to poslední. Já jsem si tady přidal spoustu věcí. Vlastně v základu tam je jenom ten jeden naviják, já jsem si tady vlastně, no, myslím, že dva navijáky jsou tam v základu, já jsem si tam přidal ještě ten přední naviják, potom jsem tam ještě udělal další úpravy, tak aby ten stroj byl podle mého gusta, podle mých požadavků, takže je tam takový, řekněme, lehký tuning, není to úplně originál, tak jak se, když jsme ho testovali. Teď sami můžete vidět, že už se mi to pomalu začíná pode mnou pohybovat, už to mám prostě zachycené na všech třech lanech a teďka mi nezbývá nic jiného, než postupně pomaličku to začít zvedat. Ale tady je opravdu, zdůrazňuju to slovo pomaličku, tady je to fakt ocitu, jo. Tady nemůžete prostě to vzít a teďka hups a tam a doleva a doprava a nahoru. Jo, jako s raketou, to prostě nejde, jo, tam, protože říkám, ty lana, ty magnety nejsou 100%, to vyloženě drží a drží to sice, ale musíte fakt na to být hodně jemní. Tady opravdu zdůrazňuji to slovo jemnost, jo. Vy, co to znáte, víte, o čem mluvím, vy, co to neznáte, tak věřte mi, či ne, je to tak, prostě ta jemnost tady musí být, je to vlastně hodinářská práce. Jo. Nemůžete tady, když máte něco v podvěsu, tak prostě lítat s tím jak hovada. Jo. Pokud to máte uchycené na magnetech, tak rozhodně ne. Pokud to budete mít uchycené na klasickém laně, to znamená na těch karabinách, tak tam je to o něčem jiném, tam se vám to sice taky natahuje, gumuje to,
ale většinou vám to nepustí. Většinou vám to nepustí, to lano tam prostě drží pořád. Ten magnet, to je o něčem jiném, jo. Ten magnet, jak se to prostě přetíží, tak on se pustí a to lano nebo ten kabel vám okamžitě vystřelí a okamžitě to jde pryč, protože to okamžitě máte zdestabilizované celou tu váhu pod váma a budete šťastní, když se nezřítíte. Sami jste si teďka mohli všimnout, že vlastně ta poloha toho stroje byla taková, jaká byla. Mým cílem bylo obtočit ho vlastně kolem té lampy. Vidíte tam ten sloup a ten stroj tam byl tak nešťastně vlastně zaháklý, že to křídlo bylo těsně u toho sloupu. Na druhé straně byly vlastně ty kontejnery, takže moc místa tam nebylo. Bylo to opravdu na takovém skvělém místě, že to nebylo nikde na volné ploše, bylo to vlastně ze tří stran obložené. Byly tam ty kontejnery, byla tam ta lampa a byl tam ještě ten přístřešek, takový ten hangár. Takže byla to opravdu výzva a dostat to z tohoto prostoru bylo takové trošku jako dostávat ježka do klece, nebo chcete-li ježka z klece. No ale vidíte sami, už jsem byl ve vzduchu a teď mi nezbylo nic jiného, než pomaličku couvat. Jo? Teďka nechtěl jsem to otáčet, mohl jsem to celé otočit, ale právě jsem s tím nechtěl moc pohybovat vůli té stabilizaci. Pokud se teďka na to pořádně díváte, tak vidíte sami, jak to pracuje, jo? Jak je to, jak kdyby to viselo na gumách. Jo? Vidíte sami, že se to klembá, že to chodí nahoru dolů, přestože já s tím moc nehýbu, já opravdu jemňučko couvám rychlostí možná metr za vteřinu, vidíte to sami, ten pohyb není velký, jenom je to fakt jemné, ale i přesto prostě to chodilo, pracovalo to pode mnou, samozřejmě se to houpá a teď vidíte, co to dělalo, jo? Vidíte, co to dělalo, jak si to takhle poskočilo, je to jak jojo, jo? A to je samozřejmě nebezpečné, to je velice nebezpečné, protože pokud vám ta překážka by v tuto chvíli odpadla, nebo vám odpadlo jedno to lano, jeden ten magnet, tak budete mít velmi velký problém, velmi velký problém. Každopádně můžete vidět, že pomalu jistě jsem se dostal nad vodní hladinu, což byla velice dobrá zpráva a tady to vypadalo velice nádějně. Teďka cílem bylo dostat to vlastně do blízkosti toho přístaviště, tam to pomalu spustit do vody, uvolnit ty lana a potom to jít rozebrat normálně na vlastně k tomu. Normálně to rozebrat, tak jak když rozebíráte lodě, nebo když vlastně loadujete lodě. Tady už to vypadalo velice dobře, tady už jsem si myslel, že to mám v kapse, že to je úplná pohoda, že tady už to zvládnu, prostě druhý pokus a že to nakonec klapne. No, ono to v podstatě klapne, vidíte sami, tady už jsem byl docela vysoko nad tou hladinou. Ale můžete si teďka si dobře povšimněte, co to dělá vlastně s tím mým strojem. Ke všemu ještě tenkrát dost foukalo, vidíte sami, že ten vítr byl dost silný, což samozřejmě taky hraje vliv. A tady vlastně došlo k tomu, že jsem teďka pomalu a jistě se pokoušel klesat dolů. Sklesat prostě co nejblíž té vodě a pomalu to umístit, spustit to na dno a uvolnit ty lana. Ale tady došlo k problému. Tady došlo k tomu, že jsem s tím začal, že jsem tím cuknul trošku víc dolů. Nemoc, tady to v té třetí osobě to není ani vidět, jo. Ale teďka to vidíte, jo. Teď došlo přesně to, co se nesmí stát. Prostě to je to, jak já říkám, to jsou ty gumy, jo. Viděli jste to sami, já jsem s tím trošku cuknul malinko víc, než bylo potřeba. Okamžitě se mi to propružilo na těch gumách a jak je tam ta váha, tak okamžitě došlo k tomuto rozhození vlastně toho mého stroje a bylo to
chvílka to bylo vlastně neřiditelné, já jsem s tím nebyl schopen nic udělat, já jsem to nebyl schopen už stabilizovat, prostě strhlo mě to dolů a dopadl jsem tak, jak jsem dopadl. Jak sedláci u Chlumce, vidíte to sami, mně se nestalo nic, stroj byl samozřejmě zničený, ke všemu tady hořelo, takže mě už nezbývalo nic jiného, než se dostat ven, jo, vidíte to sami, rotory pryč, jo, takže ten stroj je prostě zničený, nepoužitelný na další operace, další mise. No, tady jsem se šel podívat, jak to tady vypadá, tak tady vidíte, tady je ten původní stroj, který jsem vlastně zvedal, ten skončil naštěstí tady, takže by to neměl být problém a měl by to klapnout. Sami jste mohli vidět, jak to celé dopadlo, takže mi nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. Dámy a pánové, mějte se jak chcete, díky všem za zhlédnutí a čau a příště zase někdy.